před monitorem každý den sedím, na úžasná videa hledím, fanfikci se vymyslet snažím, po setkání s youtuberem bažím, ha! Tohle je práce, ne žádná sranda, podává výkony Leonarda, a tak světlem mého pokoje je monitor s někým, kdo vloguje. Proč by mě měla zajímat migrace, když virtuální svět je senzace? Jeho videa jsou prostě bez chyby, ale můj otec má stále pochyby. Je to totiž youtuber, on je youtuber, je to totiž youtuber, youtuber. Předává nepodstatné informace, je vzorem dnešní mladé generace. Moje dcera kvůli němu zešílela, mě jeho tvorba okamžitě omrzela. Nechápu, co na tom všem moje dítě vidí, a dělat tyhle videa, tak do smrti se stydím. Nejedna buňka mozková mi odumřela při sledování jeho ask videa. Co se asi z mého dítěte vyklube, když v jednom kuse kouká na to YouTube? Jo, to za našich mladých let, to byl jiný humor. Tati, ty jsi úplně mimo. Radši mě teď poslouchej, ti to vysvětlím. Je to totiž youtuber, on je youtuber, je to totiž youtuber, youtuber. Předává mi důležité informace, je vzorem celé mojí generace. Plus úplně jsem kvůli němu zešílela, už nemám důvod být rozmrzela. Nevím, co ti na tom všem tak hrozně moc vadí. Co jste dělali vy s mámou, když jste byli mladí? Teď vy zase koukáte na televizi, asi máte středního věku krizi. Každý máme možnost výběru, kvalitu anebo blbost obřího rozměru. Tím mi chceš jako něco říct? Ne, vůbec. No proto. Před kamerou celé dny sedím, do prázdného papíru hledím, video se vymyslet snažím, po milionech zhlédnutí bažím. Kde je zase sakra moje inspirace? Celým životem mě provází frustrace, že nestihnu termín videa. A teď jen čekám, kdy přijde idea. Při nejhorším zkusím se inspirovat, nebudu, ale kopírovat. Ani náhodou. Já jsem totiž youtuber, jsem youtuber, já jsem totiž youtuber, jsem youtuber. Předávám random informace, jsem tím vzorem mladé generace, často obětí generalizace a všudy přítomné mystifikace. Já jsem totiž youtuber, já jsem totiž youtuber. Podle diváků zpívám líp než Karel Gott, všechny faninky mi píšou, že jsem hrozně hot. Denně mi posílají pozdravy, sláva některým stoupne do hlavy. Tak, když už se známe těch 5 vteřin, tak se zeptám, kolik z toho vy youtubeři máte? Jo. V prachách se doslova převalujem, Lamborghini denně nakupujem, náš život nemá jedinou chybu. Zrovna včera jsem koupil v LA vilu. To je přesně to, co jsem si myslela. I kamarádka Eliška to věděla. Jako otec cítím se popuzen. Až na to, že tohle všechno je iluze. Proč všechny zajímají jen prachy? Díky moc za zhlédnutí tohohle videa, pokud se vám líbilo, určitě dejte like, přihlašte odběr a určitě se koukněte i na SoundCloud, kde najdete odkaz ke stažení téhle šílenosti. Mějte se hezky a zase za týden. Ahoj!